Čus. Ahoj. Co připravený? Ještě ne, ještě tady něco explainu, ještě vlastně. Co děláš? Upije ty se, opičíš po mně. Nevím, zkouším. To nebo mě to nebaví, já dělám mapy, že mám tunu těch low level map, co jsem s tím druhým chadem už nedělal. To je lepší, je to. To je lepší je předělat na 67. To je hezký. To, že tady seš v zóně ten level 3 je zóna 66, že to máš úplně stejný jako mapy, máš tam na konci bose, celý je to dost snadný, neumřeš tam, je tam dost expů. Je to přijde zbytečný dělat mapy na 66. A mě jednu chvíli mi dokonce došlo, že jsem i všechny, co mě předělal na špendlíky, ale teď co tenhle char jako chodí 60 kůň opek, ale taky jo, radši vyskočím. Chci ještě stačit dojít na hajzlo. Ty vole, jak to stínou, ryba. Pak jsem tady. Cože? Jo, co je za rámus, vole? Něco hrál, já jsem na hajzlu slyšel, říkal, co to je, vole, co tady hraje. To bylo od tebe, že jo? Co, ode mě nic nehrál a měl vyplý mikrofon? Jo, počkej, já neměl mikrofon na Skypeu vlastně vypnutý, no vidíš. To jsem si říkal, jsem ještě, než jsem odešel na hajzlu, tak jsem vlastně zapnul, tak jsem vypnul zvuk u televize, ale cením na hajzlu a neslyším, ty vole, něco strašně, ale říkal, ty vole, co to je, vole, si kočka něco nepustila ho někde. Vlastně já jsem tady ve chvíli, ty slyšel dneska písničku, jestli si říkal, že se musím podívat na akordy, vypnul jsem akorát ty vole na streamu zvuk a na Skype mě nenapadlo vlastně, že tam je taky. Ty jo, to je vedro, vůči z formy, pak jsem uvařený. Nechci věřit, že je jenom 20, to není možný. Ty jaký máš vedro, já tady mám úplně krásný chládek v bytě. Tak v bytě už to docela jde, ale venku jsem nechal skoro všechny věci, vole, ve kterých jsem ráno přišel v práci, to se fakt nešlo. Už to mi ráno byla kosa, vle. Jsem byl nabalený a byla mi zima v tramvaji jak svině. Teď, to je zase, jo, 30 sekund, než časomíru pustíme. Tak jedem, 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 jedem. Co jsem koukal, jsem začal koukat znovu na Scraps. No, pojď znovu. Není na co koukat. Já to jsem ještě neviděl, ne, takový show, jo. Já jsem do kina nakonec nešel, ale jsem říkal, takový vedro, ještě, vole, Jo, ty jsi měl do toho kina vlastně. no, je to až na Černáku, víte, pak jako, a hlavně jsem koukal, většinou se na to Černáku ohlásím v poslední chvíli, protože vždycky tam je nějaký 3 hodinový, to mělo asi 150 minut, ne? A pak z Černáku bych ještě jel přes hodinu domů, jo, tak snad to můžu rovnou vystrat. Ne? Ani jedna truhla.
To zase bude smolný rejs. Jasná předzvěst. Jak dobíhám Kilkokovi a nemám ani jednu alchemku, tak vím, že už to nestojí za to. Prvně jsem proběhl dovnitř do města a ještě předtím, než někdo napsal, že někdo už má level 2. Asi zrychlu až teď. Aha, in your face. Tak to, já jsem to stihnul teda jen tak do města. Jo, zakázka dneska nějaký pomalej. Hrozný. Ach, ale čistá. Rukavičky. Jak to vidíš dneska? Progres nebo budeš farmit? Tak uvidíme, a já si vždycky chci kam progres, vole, ale pak když dávám chobotnici v 50. minutě, tak to už to tak dobře nevypadá. Jsem hrál dneska tu první, tak to bylo přesně tak, a to jako, tam to má objektivní důvody, že jo, ale zase mi to vyšlo přesně na ten můj tradiční čas, jako vždycky, jo. Myslím někdy, ještě u Brutusu jsem docela rychle, a pak jsem musel odejít z kanclu. Nakonec jsem měl asi čtvrt hodiny jenom na to. Jsem mi nechtěl zabíjet tady z hluku a vypadnul tam Orpov šanc, tak je musím teď pobít, aby ho mohl sebrat. A je můj. Ty ale jsem rychlejší než běžně, ty jo. 4:40 a už jsem u toho. A i snovu mi padlo. Už jsem u šrajnu. Šrajnu nechávám. Já jsem sice pomalejší. Ale vlastně technicky rychlejší, protože se nevracím. Nevracím se z toho hned zpátky do města. Jakož už jsem ve městě byl. Já jsem mohl, skoro plný inventář.
teďka musím hlavně dávat pozor, ty vole, až přiletí, ty vole, ten. Já skončím zase jako posledně. Kdo ho nezabíjej, ne? Nepřiletí. Já ho chci zabít. Tam přesně tam stojí jako jen tak na kraji, když přijdeš na tom poslednímu pahorku zprava, takže si tě prostě nevšimne. Ty vole, ty vole. Vůbec nechápu, jak mě teď málem dali. Záhadně. Ale u to. U té zdi, jak tam dáváš ty složený vejce, takhle modrý zombie jedna. A ještě to taková ta, jak se hrabe ze země, takže jsem to. Co je? Já jsem ještě takže jsem tam ještě strávil několik vteřin, než vylezl. Jsem vlastně ráno měl dobrý ten, jsem zechyl přesně v té chvíli, kdy já chodím pro Quicksilveru, což je až buď na leč, nebo ještě později, podle toho, kdy mám už tu lepší zbraň a cítím se jako líbí, byl navíc ten proběh, tak mi padla magická Quicksilvera. Pěkně. Takže jsem celou dobu čekal, ale pak jsem nemusel, to jsem ušetřil tak jako superový čas. Ne? A druhý ring, super. Mě samozřejmě potěšil, to se mi teď nestane, jako štěstí, že bych i zabudoval zadarmo. Ještě modrý krabi, ale těch mi je líto nechat. To je jenom na klimbu, to zase nejsem tak daleko. A ten důlý, ten, to je jedno z men, co si pamatuju, že na konci tam nebejvá, ale na začátku vždycky jo, přesně tady ty že všude je první. Já jsem v Matflec. Tím jsem uloval? Hm. Aha, to jo. Říkám, že bys byl teprve v Matflec, no. Jsem na leč, 10 minut. Nevím, jestli tam rychle nebo pomalu. A to tady možná byli dřív.
Jo, no, já jsem hodně pomalej, no, vidím, jak to půjde dál. Mám aspoň No, tu. jsem ušetřil, v téhle chvíli si vždycky kupuju regen amulet. Ať mi padnul modrý regen a jako druhou vlastnost má další regen. Ach, to mi health, ne? Se hlavně soustředit a neprodat všechny superior zbraně jako vždycky. No, mám jednu. To musím zbohatnout. Je vidíš, já jsem jednu prodal, teďka na to koukám, teďka si to uvědomu, že jsem tu jednu, co jsem měl, prodal. Ty dolem lejsi mě padly... Ne, ne, neprodal, dobrý, mě padla padly unikátní boty, le. A já jsem je prodal, le. Než jsem došel do města, tak jsem zapomněl, že mi padly, A prodal jsem je, jsem se, že mi jedne, když jsem to viděl. A ještě, ani nevím, co byly, že normálně to mám jako celkem nakoukanou tu grafiku, co je co. A tady jsem vůbec nevěděl, le. Takže jako... že to mohlo být třeba něco dobrýho, co bych využil i po rejsu. No, tak to bys měl v normálu, že jo, teda ve standardu. To je lepší než nic, tyjo, moment speed, bro. Boty. Ale to je armor, ale můžu i v další level, já si asi koupím. To je snad první, co tady mám, bro. To je jeden armor, bro. Wow. To si do XP. Ty, už jsem ti dohnal, podívej se na to. Ranger, no, běhají rychleji, co? Bych potřeboval ještě tribal mau. Tak mu mňuloval jsem, že jo? Taky mi padnul jeden. Co nevím, co padla, ale ta maula. Tohle půjdu použít. Jo, Brutus, 15. No, to tak oni jdou vždycky stejně, no. No, tomu se jako ani nepíjí, jo. Když jsem se nekoukal, v kolik on byl na tom léčil, já si myslím, že ta ztráta je právě celkem jako na začátku. Ty vole, Amber Amulet, podívej se na to, takový štěstí mám. Ty jsi ještě nalečil, to už jsem tě předběh. Mňuloval, šel jsem pro tu a ještě jsem tě, už jsem tě předběh. Naleč, vybijím všechno, protože mám ze zkušenosti, že ty další moc často musím probíhat. Takže co jsem fakt chodil za amulet. Armor Evasion, Mount Life. Dobře, no. Menší regen, ale vezmu si ho. Tribal Maul, 8 level. Co mě ještě no, co bych potřeboval. Mě ještě předběhne, protože ještě půjdu pro tu Quicksilveru. Ty jsi ještě pro Quicksilveru, jo? Jakmile mi padne lepší zbraně než ta, co mám teď, tak půjdu pro Quicksilveru. To je co malé muře, ale. Až prdel. Si nikdy nejsem jistý, kdy ty jak střílej, vole, ty skákací prasata, kdy bouchnou, jenom při první ráně?
Když má na sobě... Ty vole, taktika jsem měl hnusnej desins. Přijde, že to je většinou při ty vole, nemám žádný... Adamant, nebo ty vole, já jsem chcípnul. No to si děláš prdel, skurvený desins, ty vole. Jsem se z něho nevyhrabal. A na kom, když ještě nemůžeš být ubudutané. Byl jsem v klimbu, ale naskákalo na mě prostě asi 8 sráčů. Na mě naskákali. V desincu. Takže mě dali tak na 10%, tak jsem zdrhal, snažil se nějak zabít. A zase na mě naskákali. Píči, ty vole, tak nic no, 15 minut v prdeli. Ještě furt asi doženeš, ne? To už bych nemuloval. Taky nemuluju, beru duelistu. Tak to mě sere, ale tyhle pičovina skurvená. Sere, že nemám furt nemám zbraní, nevím, jestli mám jít pro tu silu. Proč jako teď všichni tam chodí úplně s tou první zbraní, co mají? No jo, ale protože, ale trvá jim to, že jo? Co jim trvá, když tam není, co by trvalo? Jasně, musíš vybít ty potvory, nemůžeš si dovolit ty nechat zmrazit, ne? Pokud nemáš ranger damage, jo? Prostě já vím, že mě zmrazí, ne? A to je prostě 100%. Proč by tě zmrazil? Mě teďka, já ho rubu v podstatě na mílí, protože on jde k tobě, že jo? A nezmrazil mě, protože jsem sledoval, kdy začne házet po mně. Jo, když hází ještě, když nejsi na obrazovce vůbec. No však jo, když říkám, sledoval jsem to, kdy tam něco přikliky, takže jsem se být furt v pohybu, že jo? Mě to zatím vždycky zmrazilo, takže musím dělat to, že předtím prostě... Já se musím soustředit, abych nakliknul. Jako já si myslím, že tohle to nemá absolutně žádný na to vliv, protože pokud tě zmrazí, tak můžeš dopadnout jako já posledně, že tě zmrazí a už se z toho neprobereš, takže to úplně fuk, jestli prostě... No, proto mi to trvá dlouho, protože když mě, aby se mi tohle nestalo, tak já nejdřív... Ne, ale tomu se nevyhneš, protože... Ne, on sám tě nedá, i když jsi zmražený, tak samotný... Mě dal sám posledně. A teď mám víc docela jako málo životů, mám jenom 100 životů. Bych jako nerad to tady pouštěl. Mě prostě posledně mě tak vystunoval, že mě prostě umlátil sám. Tady jsou nějaký modrý, tak ty musím zabít rozhodně. No, jako nadšenej tady z toho nejsem, fakt jsem radši chodím, když mám jako takovou převahu, že to prostě jenom proběhnu. Díky tomu šrajnu jsi tady za chvilku. A tady za 30 vteřin mám quicksilveru a padám. No ale tak se podívej, kolik ztratíš tím, že jdeš bez té quicksilvery, že jo? Já teda tím podle mě nestratím skoro nic, protože já chodím pomalu i tak. V těch regionech na začátku si nemůžu dovolit moc běhat, že jo? A jdu pro ní, protože ji budu, přestože pak lípuju, tak se mi pak hodí právě na to farmení nebo na probíhání těch lokací. Jako nemusel bych, ale mám prostě vyzkoušený, že se mi s tím líp hraje a mý umírá. Ještě jsou ty, jak se vynořou z toho bláta, tak jim mrazej. Ty si nemůžu dovolit nechat naživu. Píči, co jim tady běžím, ty vole. No, jsem ho dal dobře, no. Je pravda, že i když běžím rovnou k němu, a nesnažím se nic jako nikde vymýšlet. No tak ty vole, tak to je píčovina. Jsem sice vzal ten, ale nemám manu, ty vole, jsem vzal shrine, ale nemám manu, abych ty vole mohl to. Jo, to je normální, proto ho taky neberu, protože akorát to je jako natáhne se pát, říkaj si tu... Ne, já jsem, jako já normálně to dám celý, já to normálně celý vymlátím, a teďka prostě jsem tam k tomu přišel s prázdnou mana lahvičkou. A neměl jsem manu a ani, takže a teďka jsem v Matflet a asi jdu skočit do města, protože jako tady nic neto. Já nemám ani level snad. No jasně, já mám první level. Protože jsem bez many. Pochčiju se, ty vole. Já to skupem žádnou zbraň, no. To je zase race dneska. To je jako to docela smůla, většinou mi aspoň nějaká badne. Konec se nekoupil, ale... Transmul, ten se taky honí. Teď jsem nečuměl a málo jsem chcípl.
Říká, nemůže se mi nic stát. Se možná měl říct. Možná si koupím, vole, místo Iron Ringu nějaký normální, protože... Začínáme nějaký... S těma 100 životama to tady nějak održku. Ty vole. Tak už je hodně, no. Ani nemožný. Já nevím, kolik mám normálně životu, ale asi ne tolik. Já si můžeme vypadnout tyhle jako Corroded Blade. Když už nic jiného. To je fail run dneska. Čtyři modrý lučišnice a já snad na 10 rán. Když prostě, to už prostě tady mám mít jinou zbraní, no. Já se tu okouzlit aspoň tuhle, aspoň nějakým chance orbem nebo něčím. No. To je to další Corroded Blade. Žlutý rukavice. Rukavice ještě nemám vůbec. To je taky trochu, to je taky možná proto, že dostávám takový damage. Jo, to jsou pěkný rukavice, ty mi chvilku vydržejí. Tady většinou ještě padne nějaký žlutý armor, ti vydržejí do konce. Mám takovou obavu. Já to zase ne. Zase modrý lučišníci, jo. No má bych měl roz, kdybych měl tak... o 70 hotový, co? Jo, to mě fakt sede ta smrt. Jak mám s tou Nexu? Aspoň něco. To je špatný, teď ta chvíle, kdy nabírám tu rozhodující časovou ztrátu, no. Jak to? Zase jdeš farmit před Brzusem? Placatím se tam, zase tam placatím a nejsem schopný nic se pohnout, protože nám zbraní. Co máš za zbraní? Pořád ten první maul. To mi říkej, že nemá ty vole v shopu nic, tomu prostě nevěřím. Protože ta další zbraň, co stojí ve stou, že jo? Se prodává za Vetstone, on ji má, že? Ale jako, chápeš, jo. Vetstone asi nedám, jo. Možná kdybych měl tři. Mně mi padla ještě docela má helma. Protože jsem měl rukavice, jako jestli nějaký nejsou náhodou. No, Vetstone, no. No tak nosíš něco jiného, ne, ty jo? Teď nemusíš nosit, nebo ten Ground Slam, ten je cenou dvou ručky? Tak. Ground Slam je jenom na palice a ty... No tak si vem dvě palice. Dvě jednoruční. Dvě jednoruční nosit nebudu, když beru všechny noudy, jsou obouruční. Už teď na začátku máš dvouruční, teď level, co seš, já nevím, něco. No, už beru obouruční noudy, nebudu si... No, jednoruční. Tak se podívej schválně, pak až dohráme, tak se podívej, když si vezmeš dvě dvouručky, jestli ti to dá víc než tady ta jedna dvou, ta, teda dvě jednoruční, jestli ti to dá víc než ta dvouručka trapná, kterou nemáš jako.
Podle mě ne, to můžu zkusit klidně. No, bych se konečně moc bavit ty Ice Novy. Nejrink. Si totiž myslím, že, to, že teďka si vzal kolik? Si vzal tak maximálně 20% s těma dvou ručkama. Vlastně nedávají víc jako obecně, že jo? Vlastně budeš mít dvě jednoručky, ale. No, ty dvě, ti, je, zkusil se s nimi podívat, jaký je rozdíl damage, když máš jednu a dvě. No, ale tak jako když budeš mít dvě dobrý, naproti tomu jedný blbý dvouručce, tak si myslím, padly, že by ti... Kdyby mi padly dvě žlutý, tak bych o tom možná přemýšlel, ale to tě ujišťuji, že se fakt nestalo. To možná, ale myslím si, že ty Riverways 27. Pěkná. Myslím si jako, že kdyby po cestě koukal na ty lepší dvouručky, tak ty teda ty jednoručky, tak ty jsou určitě o level nějak, jakože je to lepší než ta dvouručka, horší než ta dvouručka, na kterou prostě třeba čekáš. Ne, je pravda, že neznám jednoručky, je to fakt jako... No, jako tady na to si, tady na to se chce koukat, když jsem třeba Great One nosí, dlouho prostě dual builduje, protože nemá ten, protože prostě nemá dvouručku třeba, že jo, tak dual builduje. Ale to si právě dělat nemusím, protože si můžu koupit slušnou zbraň už na level 2, která vydrží tak dlouho a je jenom velice výjimečně se nestane, že mi potom měl toho levelu 8, kde je další, za těch 6 levelů, že mi nic nepadne. Teď se to zrovna stalo, no, ale jinak normálně padají, že v pohodě. No tak na to ale bys měl být. Zatím to není problém, zatím se nezdržu nikde, protože bych na to. Jenom jsem jako pomalejší, že mám menší damage, ale v progresu v pohodě. Když bych někde čekal nebo stál. Další stejný mahu, tentokrát. Tyhle, Zeus, 5, 8, 13, 17, 26, se postál. Aspoň dropnul ale modrej. Si lehce povýšil z damage. Je čo dobrý. Lepší než nic. No. Teď se ho neunesu. A nechám ho tady ležet, pak se pro něj vrátím. Jinak na schvál, vole, ty superior padají, vole, jenom samý luky, vole. 5%, aby zabrali co nejvíc místa v inventáři. Taky jsem se už jednou dostal k tomu, byl nějaký race top to byl, ty vole, zase tady ta parta hnusáků, to si děláš prdel. Já jsem se už zvyknul, že házím to a koupím si vlastně, ještě furt nemám pásek, ale to už si koupím teda. Ty vole, zase, to si děláš prdel. Co zase zumřel? Ne, desinci úplně nehorázný. A zase prostě mi to desincne tady u těch. U kos. Tam, jako... Je čopr dobrý, ale... Aha, já jsem si říkal, jsem hledal, kdy mám tu druhou, ale medium flašku, co jsem viděl, že padla. A já jsem ji nesebral. To bude tím. No, kladně zkusím na expit level 9, abych mohl. Aha, já už jsem, no, tak to nebude problém v tom případě.
No, úspěšně jsem ještě pomalejší než jindy. Kdo by to byl čekal, že se to stane? A zase mám nahráno, tak teď můžu proběhnout tohle celé. No, nemůžu proběhnout. To se neprošlo. Ale Orb of Chance, ale. A další úžasná 5% superior zbraň. To je fakt jako peklo, ale. V tom jsme taky štěstí, že mi padly jenom 3 zbraně a už dávali součet 40. Jako, kam už jsem byl u toho, že jsem to nemohl vyměnit, že se mi to prostě nevyšlo do inventáře. Fakt jo. No jasně, no, prostě jsem to, já jsem to tak porůznul a... Házím do banky, když jdu kolem, tak už jsem se naučil to... Ne, jasně, já to nemohl jako pak vyměnit, ne, jako já to postupně házel do té banky, ale pak jsem to z té banky nemohl vzít, aby to mělo těch 40 a unesem to. No se, mám vůbec portál, jo, mám 7 portálů hlubý, ale... Ty vole, 32. minuta, teďka už jsem měl být ty vole v tom, musím být v Caverns. Akorát jsem vešel do Prisonu teďka. Jak v Caverns? No, jsem měl být v Caverns na 32. tam normálně jsem. Vcházím do Caverns. Aktu 2 vcházíš do Caverns, jo? Ne, Caverns, aktu 1. A. Tak, od bačera hezky skočíme. Udělat bráň. Soustředit se na to, abych neprodal tu starou, ale když ještě nemám level 10. 63 hodlí. Superior Jade Hatchet. To jsem takhle minule furt chodil, přesně. A furt jsem měl málo, furt jsem nadával, furt jsem nebyl zabíral. A pak, když jsem vole konečně udělal novou zbraň, tak jsem zjistil, že celou dobu jsem nosil superior, tu starou a nevěděl jsem o tom. A dávala asi 18, ne? Prostě by jemné, a jsem mohl vyměnit tuhle x levelu předtím. Takže, je, on tady není další, on tady není beltu, a to si děláš prdel, a... Tak jdu bez beltu, no. Dobře, ale... Ale to snad není možný. Teď mám 149, tak to mám hluboko, ale přes obvyklou míru. Musím udělat ten portál. To dobrý desinky na Brutovi, ale... Jo, v desince je to docela dost, no. Naštěstí jsem ho zblátil jak malýho. Tak. To je nejlepší. Ty, on si se nechat 10 movement speed boty a nic z něho nemají, nebo 29 doplno. A svému životy. Ještě mají rezisty k tomu. Jo, 35. minuta, tak to je dnes. Tak já mám level, jdu na Bruta. Ale ještě předtím si skočím tyho pro ten. Já jsem se nevyšel pro Skočím si pro nový lahvičky, koukám, že bych mohl. Skočím si pro decoy totem. Jako mě ten Bruto, já ho to jako kouzlím, ale on ho dá na ránu nebo maximálně na dvě, že by to byla nějak jako dobrá rána, co nejde do mě, že jo? No, směno. Můžeš u něj stát a rubat, že jo, ale musíš nikam to.
Ježíš, no co je, co je? Aha, teď jsem tady naběhle. Tady 20 psů, ale já jsem tam naběh s tou zbraní. Já jsem ji fakt zase prodal, já jsem blbec, ale. Ještě jsem si říkal, že ji nesmím prodat. Ale. Tak to je neuvěřitelný. Nějaká zada prodej. A pak automaticky jdu a odklikám všechno. Za jeden transmut si můžu koupit, ty vole, ale ta je dobrá, cena 60. Ale hodně dobrá. Když si ještě nenechal. 150 si čopem. Jenom o 18 míň než je čopem, to je super. Sice stále transmut, ale za chyby se platí. No. Padnul Jade Chopper z Brutuse. Že jsem blbec, no. Zase. Co, co jsi si prodal? Prodal, takhle jsem si ji správně nasadil ve chvíli, kdy jsem potřeboval. Naběhnu byle do vole, 10 skákajících těch, vole. Ale nenasadil jsem si do ní ten líp, vole. běhám mezi nima a snažím se nastavit si líp, vole. Na to tak, jo mám. Tyjo, nějaký superior jsem tady viděl, bude. Jsem si nerozdělil. To teda moc nenalípuju normálně, jako nic takový problém. Level 10 možná. Jako jsem ti dohnal, člověče, asi. Všichni 5% a mám 10. Vidíš, člověk si šikovnej, jo. Tyjo, Armorer Scrap, taky mi nemůže padnout, tyjo, Bedstone. Co bys dělal s Bedstone, ani jsem nic nevěděl, jak se s tím zachází. Abych na něco přišel asi. Než modrý kozy, vole, ty nejvíc stojím, vole. Čestu, aha. Bych se mohl zkusit, zkusím se okouzlit čestu. Šupor povšant a nic, vole. Lepší než ta předtím. Tyjo, druhý Saphir Ring a Jade Chopper. Superior Boarding Axe. A už mám dva Saphiry už.
Jeden mi padnul a jeden jsem vyměnil za tu Ice Novu, co mi to. Takže jako... Já jsem si jeden koupil a druhý jsem to... A druhý mi teďka padnul. Výhodně dva safíry ještě před Brutusem. Říkám, že tohle jsem už nikdy nebyl snad. Jo, už má kdo 19, to je v prdeli. Není třeba ale se nechávat deptat tady těma přirozenýma. To já nemám žádnej identifikační svitek. To se nevracíš pořád do města s báglem plným bílých věcí jako já. To teda nevracím, no. Hlavně jsem teďka tam nechal ležet Armor Scraps, jen tak jsem si říkal, že nebudu se pro něj vracet. Teďka vidím, že jsem se pro něj vrátit měl. Běžím co nejvíc. Jsem přizbytečně přelevelený, tak teď poběžím dopředu. Ty jsi přelevelený? Kolik máš? Tak máš 11. No, ještě jsem. Ani zdaleka nejsem, ještě nejsem v jeskyních vůbec. Já jdu teďka na kous. Hele, good splitter, ale. Já už jsem na něm pěkně dlouho, vždycky to nějak vyjde, že mám, většinou mám tu zbraň předtím tak dobrou, že vůzplit to prostě nepotřebuju. A i když jo, woodsplitter. I když ho vycraftím, tak z něj nikdy nic není. Ale hlavně nemám další stone, takže jako... Teď to není aktuální, já dokonce vlastně nemám nic, musím ho vrátit zpátky. Ani pásek jsem musel dát ten, co jsem nosil, ale Marcha neprodávala. No, a už umírají ty první, už se studem dopředu. No hele, další. On se jmenoval podobně jako ty, to nosí smůlu. Já jsem blbej. Já jsem vlastně ty zbraně nevyměnil, já mám furt bance, ale ještě nemám dost těch. Tak to se můžu sbírat nějaký další, ale. Kurňa, ale. Zapomněl jsem ten stone vlastně dropnul. Tak to je dobrý, ale zase naopak můžu... Ještě ale hecnout, no. Ještě mám jeden orpov chance, ale... Co zkusil někde, no. Se dva. Jo, narůstek na to seru, ale stojí za to, ne. Že bych zkusil chance na Woodsplitter. Splitter. Jo, nevím. Šup a nic, vole. Tak to můžu rovnou prodat, vole. Takže jsem ho neměl rád. To už mám druhý wood splitter. To si přesně říkám, že napadají, vole. Chobotnici pustě nějaký, vole. Ale tady nesmím chcípnout, vole. Tady vždycky poslední dobou mám problém s tím, co bouchají. Nikdy jsem ho neměl do začátku a teď nějak od té doby, co líp slamuju,
mám problém, že skočím jako těsně vedle nich, oni pak doběhnou a bouchnou. Nevím přesně úplně, jak oni se aktivují, protože ono stačí kolem nich jenom proběhnout, že nemusíš je zabít. Počítej si pak, ti pak expy, když jenom bouchnou. Ne. Ty jo, tak dám dohromady bodíky. Ty vole, ten mě tak sere, ty vole, s tím dlouhým jménem. Kdo? Si se vyndám z přátel. Jo, Terex, jo. Už se nestalo, že jsi mě to chtěl dělat, a zrovna tam začal reagovat a zaplnilo mi to, že jsem nemohl klikat na tu stranu obrazovky. Jo. ...58 wood splitter jsem si udělal, jak to jde. No, já to seru, udělám si něco až faktu dvě, ale... ...něco lepšího než wood splitter. Splitter má každej. Teprve v Caverns, 47 minut. To je můj tradiční čas, co mám normálně, když u toho ještě stačím chodit do jiných kanceláří. Ty jo, nemám žádnou helmu. Superior Bow, tak to by už mohlo možná stačit. Na tady hlavně se soustředit, ale... Se vždycky podaří velkém té druhé chobotnice proběhnout tak blbě. Skončím na tom slepém ostrově. Jo, taky tam vždycky začnu panikařit, tak někam zdrhám. A dojdu přesně, tam k ní. Když se to proběh, už to vím, tak si to hlídám, ale stejně. To je prostě já skočím vedle těch červených a ono je to nezabije. A protože je to nezabije, ten skok, tak prostě bouchnou. Prostě jsem dopad těsně vedle nich. Vůbec nevím, co proti tomu jako můžu dělat. Klikám na ně, vole, jako... Ty vole, to si děláš prno, tak to jsem dobrý kokot, ty vole. Co? No. Zasekla se mi nějak myš nebo něco, takže se mi hejbal se mi strom, když jsem prostě hejbal myší. A kliknul jsem si na nějaký prostě skill, který jsem nechtěl, že jo, samozřejmě. Tak vám, že jsem umřel, tak to se mi stává docela často tady, to s tím skillem. Jo, tady ten snad, ta snad ty červený chodí se sumunuje, ale jsem chcípl, co? Normálně jsem musel zdrhat. Strašně to desincuje, ale úplně příšerně. To bylo teda nejhorší, vole. Jinak ta jedna sumonuje ty červený chobotnice. Jo, aha, no, tak to jsem si nevšiml, tak v tom případě chápu, vole. Na to mám vždycky největší problém, tak to budu probíhat si, vole, to je vidět, že... Kurňa, jak mám ještě blbě, vole. Je to pořádaný kouzla, vole. Další whetstone, pojď se na to. Taky jsem mohl, vole, mermaid udělat to ten, co? Ty určitě jaký fungoval bezvadně, ještě jsem se doběh. Ty už seš utý? Prej utý, už prej, vole. Prej už, to bylo vtipný, vole. Jsem tady na levelu 13, ty vole. Tady jako musím dávat s prstem v nose, prostě. Tak to je akorát, máš ten? To není akorát, mám tady být na levelu 11, maximálně 12. Ty ona levu 11 jsem na nížky nikdy nebyl, vždycky na ní chodím. Na levu 11 máš, hele, padlo mi unikátu. Vždycky na ní chodím. Už všechno, co potřebuješ. A no, vždycky na ní chodím tak na 12. Jo, Goldrim, vole, ten by jeho hrcá pomoc při expedí. Ty jo, to asi jo, to bude hodně dobrý. To si docela laker.
moc ne, zbytek neodnesu. A ty píčo. Ondrej Rastix se mi taky hodí, ještě k tomu je dobrý. Teďka jsem skočil asi do 8 vybuchujících těch. A stihnul jsem teda odskočit, než bouchnuli. Teď za mým času, ale mám bordel v tom a nesmůžu to pozbírat. Zase jsem zapomněl, ale vždycky, le. Po každý si zapomenu, le, že když chci třídit ty, le. Když tady chci třídit equip, le, tak ho mám třídit, le, u těch dveří, aby se mi otevřeli. Nějaká blbá, to nechci. To je hrozný čas. No a pak 50 milionů, no. Když to je pod hodinu, vole. A to je na moje poměry ještě OK. Ale nemám žádnou zbraň, ale už mi druhý, oproti očekávání, mi druhý vůzpětr už nepadl. Bych musel regret. Nicméně, můžu si teď koupit Blacksmith, ne? Tak. Co si o tolik nepřišel, že si kliknul jinam, ne? Určitě to bylo i tak něco užitečného. No právě, že ne. Všude je něco užitečného. No, vzal jsem not, který je na dual wield. Aha. No, hudíš. To opravdu užitečný není. A nejak hrozný. Tati, aby si vzal dvě zbraně. A hned se zúročí. V 53. minutě akt 2, ale tak já aspoň ty mě docela potěšuje, že jsem tě dohnal, na to je se vňuloval a ještě jsem cítnul. Vždycky jsi rychlejší, ale to mě zase tak nepřekvapuje tohle. Jsi mulovali po druhýho. Ne. Poprvé jsem mňuloval, tak taky nestačí ty vole, jednou jsem mňuloval a stejně jsem tě dohnal. Tak mohl bys ještě mulnout tohle něco. Já jsem zase prodal ty super rozbraně všechny, prdele, vole. Ale co? Tak aspoň vím, kam jdu. Vole, 20 minut do konce, no. Jsem si nasadil toho Goldrima, tak jsem mi vůbec nehnul životy. To věřím. Mám asi 60% na všechno. Prostě mám se ty ringy, těch mohl vyměnit, no. Tak to určitě chcípnu, vždycky mi padne něco extrémně dobrýho. Začneš říkat píčoviny. Tak mě to natchne, ale získám pocit nesmrtelnosti. Tak, ukaž, vole, banka. 11, 5, 16, 8, 24, 30, 35 let, jo, 42 let. A neunesu to jako tyhle. A to proházíme. Ty vole, ty pičojka, jsem utek s 10 HPčkama. A teď bych třeba už nějakou dobu zmaňovat, 19, 39, tyhle. Já jsem udělal tak dobrý děčo, protože mi zase vydrží asi dlouho, dokud mi nepadne něco fakt jako bombovýho. Pochybuji, že jsi udělal dobrý. Kolik má ten J-Chopper? 68. Co? Kolik má damage? Jo, 39,60. 39,60. Ty jak to docela jde, no já jsem udělal 58, Woodsplitter má 32,65. Takže to asi... Já jsem měl, právě že mám vyzkoušeno od minule, že jsem si taky, že jsem udělal Woodsplitter a udělal jsem asi 3 za sebou. A ani jeden nebyl lepší než to, že jako ono je docela problém. A pak je tam ten level 12, vole, palice. Tak tu už mám vyzkoušeno, že to skoro vůbec nemá cenu, že ten skoro nikdy není lepší.
musel být fakt jako, protože když dáš dobrý rol na tom Woodsplitu, tak prostě vždycky vyjde. Naopak tam jsou až level 17 zbraně, to už je docela jako... To se mi většinou nevyplatí se vracet do města na ty poslední dvě minuty. Co dělám, ale? Skáču jako koza, ale... Někdo úplně mimo. Já jsem prdla ze mě. Ty vole. No to ale to už... Jsem ztratil snad minutu na zabíjení, ale... Takže zmrde, co furt utíkal. No mě málem zabil opičák s Ancestralem. Ancestral Bond. Ten. Co dělá Ancestral Bond? No, dělá ty totemy. A ty propojený tím linkem, Searing Bond, se Searing Bondem. Ale to nedává skoro žádnou damage, ne? A? A když jsem to vždycky potkal, tak mi to přišlo, že to nedává fakt žádnou damage. Ne? V rejsu si to potkal, nebo ve hře? No v rejsu. Takže jsem to ani nebál, protože jsem to ještě nikdy jsem nevěděl, že mi to dávalo nějakou super. Asi když to nemají podpořený nějakýma statama, to nic nedělá, no. Tak Crossroads. Tak to už tam ještě vůbec nejsem. Ten čas, co jsem projebal, ale já te... Co je tamhle? Tam je nějaká ta, ne? Co si prvně všiml, že v Crossroads tam je nějaký východ, není tam nějaká... Corrupted zóna, teď akorát u ní jsem. Aha, takže tam je po každý. Hm. Že bych to nič nedal někdy. Že tam budou super expy. Tyjo, ne, to fakt seru, ne, ty žluťáci, ale... Ještě bude mě utíká. Ty vole, musím relognout, jsem naskákal do nějakých, jak tam je ten rar, unikátní voják v tom průchodu, vole. Hmm. Že to bylo jako to, tak kolem něj bylo dva paky modrých a životy měly dolů, jak kdybych nevím co. Ho asi vynechám. Se škoda modrýho peku. Stejně doběhli, ale... Jak jsi spotkal, ale... Sins, hurá! 25 minut Sinsu, jo. To nevím, kam se... Kam to dotáhne. Ty pičo, co to má za afil? Ještě fujně, jak mi dávají, vždycky jde o ten první pocit, když skončíš do prvního poison obláčku, a co to dělá? No nic moc, ne? Ty, já jsem doteď neměl amulet. Jo, mám právě žlutej skoro od začátku, sice takový jako, ne úplně ty staty, co bych chtěl, ale taky žlutej, jo, jich má hodně, jak jsem si ho nechal. A právě jsem ty vole, jak ty nemůžeš být někde úplně nahoře, ty vole, když máš takovýhle gír? Tyjo, od začátku žlutej amulet. Goldrim. Goldrim mám až vole od Mermaid, jo. To skoro ani nepočítá. Ten vyrovnává to, že nemám armor. Víte, ale čo, podle mě nemám armor, protože mám právě hodně ty věci z začátku. A když nepadne vysloveně žlutá, tak ty modrý prostě neměním, jo. Se musím soustředit na... Ještě nemám zmáklý meče, možná, že tam je nějak, že já vím jak to jde zase ty volučky, ale meče ne. Možná tam je nějaký meč, který bych využil. Longsword. A ten jsem mám pocit minule taky předělával. Ten mi jako nedal víc. No. Než dobrý J-Chopper. A je vrát, že minule jsem měl rare J-Chopper, to bylo ještě...
Teda two-handed sword. 20-43 má v základu. Tady zbláznili ty nekromanci, nekolik tady je. Pořídit nějakou lepší lahvičku asi. Jsem si udělal nějakou pěknou cestičku těma synama tam kolem toho bose uprostřed. A právě vůbec, ale teďka si musím povědět, že jsem zapomněl. No proskoumat, jestli nějaká není efektivnější. Minule jsem to trochu zkrátil, zjistil, že obíhám tu jednu místnost, kde už, sice je to roh, ale už tam nejsou ty modrý. A docela často tam není vůbec nic. Tyjo, Sledgehammer, nemám na něj ale tu Strange. Já si to prostě skipuju, protože mi přijde, že to je zbytečný. To stračně dostanu do svého obvyklého okna level 18 a o kousek vejš. Další Redstone. Já mám úplně super jako damage, jak musím dávat tvoje nekromancer na třikrát, no, tak je to špatný. Kolik máš? Já mám 86 s tím, s lípem. Teď mám hlavně, vole, skoro smrt, ale myslím, co se stalo, ale slípem mám 114. Jo, teď já nekromancera dávám, tyjo, na dva dual strikey. No, kdybych začal dual strike, on zjistím potvorama, to dual strike je jenom žlutý. No furt žádná zbraň. A oni mi dávají ty lučišníci, ty mi dávají ústě. Zase není to úplně takový jako, že by mi ty bílí dali takovou salvu, že bych to zabalil. Tak jsem už jednou udělal. Ale myslím, že jako nějaký pořádný pak modrý by mě mohl vykostit. Rozdíle nic. To je vole, to bude syn, to bylo hrozný. Po dvě místnosti zpátky mě to vrátilo. To je když skáčeš, no. Trošku na hovno. Já snad skočím do toho, já jsem si myslel, že půjdu do města až kvůli zbraní. Možná tam půjdu a tam půjdu nějakou lepší lavičku. Jo, tak modrej pek lučišníků a v pohodě, člověče. A tady taky, teď tady byl obrovský, ještě s nekromancem. Ale on tak, teď to vidíš, jsou pohromadě, jak to je v klidu. Na něj skočíš, krásně to vyšlo. A hlavně oni pomřou a oni neuživí tak rychle, takže to zase tak nevadí. Horší je, když něco děláš a oni začnou střílet ze sousední místnosti nebo tak. Jo, jako třeba tady, tyhle. Ty vole, zdrhám. Jsem vám musel utíct. Modrý pek lučišníků. Nevím, jestli nějakýho dál vůbec, ne. Ale tam se teda vrátíme, ne. Teda ne. To dělejte. Padly z nich, vole, troje žlutý rukavice. Asi vyberu nějaký rukavice. Sledgehammer, vole, myslíš, že je lepší? Ne, 25-38, to určitě není lepší. Než co? Než, vole, to co mám, vole. Než ten J-Chopper. Ten bude lepší než J-Chopper. P38 bych dal, tak by měl dvojnásobek je 50, no, dobře, o kousek by mu být lepší. Já musel omrknout rukavice.
Ty mám jenom Fire Resist na Lightning Damage. A Leech Life. Já budu skromnej, zkusím tohle. Dobře. Půjdu ti věřit, tohle, okouzlem si tohle. Teda, jestli budu mít Whetstone. A pásem. Jo, tak Sledgehammer není lepší než Wood Splitter, to je divný, ale... To tam jdou za sebou jako divně, no, občas. No. To je v pohodě, modrý, no. Schválně, jo. No. Jestli by to čím má nějaký malý roll na něm, tak nebude lepší, no. 57, jenom 39, 60. To bude úplně přesně stejně, ale je rychlejší. Takže by to mělo být jako boost, 115 mám a s palicí taky 115, jak to? On se nepočítá rychlost zbraně u toho, do DPSka, u Leapsu? Ne, ona už je započítaná v tom, jasně, no a tak si ji stejně nechám, protože má vele větší stun. No, no a každopádně vle, kam, level 9 a tohle je level 17, vytočil jsem na nich přesně stejný rol. Na sere, co? To teda. Proto mám vyzkoušený, že ten J-Chopper fakt tím může vydržet dlouho a není to vysloveně chyba. Když na něj vytočíš vysoký roll, až ta sekra jako je vysloveně jako dobrý ten. Ten tady dobře zabil, ale tak to už nic nedávalo. Jsem si nekoupil ty lahvičky, kvůli tomu jsem tam šel. Prdele. Musí náš jedny kozy. Wood Splitter, to ani nebudu zkoušet. Ale... Jenom, když bych nešel nikam a expil s J-Chopperem, tak ve finále budu mít víc expů, než tady s těma experimentama, co se nepovedly. Ty kráso, tak tady to asi skipuju, tam bych u toho chcípnul. Takový sice pěkný pek, ale je tam žlutej zase ty s těma totemama. A jako dává mi to dost, ještě tam jsou zombíci a kostlivci, který zvedá zase ten. To je snad první, vole, co jsem level 18 a nemám v bagu zbraně level 18, to má ani vždycky nazbírám tunu. Naopak jako je ani nenosím, protože jako, teď to je až tak pozdě, že už to nestojí za to. Tak by mi to zrovna za to stálo, těch 15 minut, když si fakt pro jinou zbraň došel. I když já vlastně nemám už teď, já jsem zapomněl, že jsem použil ten stone. No to asi nic, no. Maximálně si mám nějaký. Ještě možná jeden čánc někde. No hlavně já mám fail, já nemám žádný link, takže já nenosím ten. Já nenosím. Link jsem si hlídal od začátku, jsem měl spousta věcí s linkem. Já jsem prostě od prvního levelu si šetřím něco s linkem a vždycky, aspoň něco mám prostě, kdybych to měl nosit, protože ten jeden kus equipu se vždycky vyplatí obětovat, zase takový pecky to nejsou. No jde o to, co je to za kus equipu, no, když by to byly nějaký, jako třeba čestá, tak to je znát. Česta, když to byla obyčejná, já mám třeba obyčejnou čestu, byla bílá, jsem ji jenom okouzlil, nic jsem s ní jako jinak nedělal. Tam stačí, a když ti bude dávat armor, to úplně v pohodě, že? Když tam přihodíš ještě nějaký další, tak budíš, ale ten armor úplně stačí. A pokud na ten slot nepadne zrovna nějaká super žlutá věc, tak to prostě do toho jdu.
Tak jasně, ale tam jde o to, že na levelu 1 nebo na začátku nedostaneš čestu s dobrým armorem. No jasně, tak to, samozřejmě jako si to hlídám a průměrně, průběžně to, ale i kdybych nedostal do toho levelu 12, tak si ji prostě nechám. Protože ten link to stojí, že jo? To. Tak mám pol exu. Takže tu si jdu okouzlit. Asi někdy jsem jistý, jestli vůbec tě teď podívám, ale kdyby mi náhodou padla, abych věděl, co dělám. No. Mám transmut akorát, no. Kdyby mi padlo, tak ji transmutnu. To je všechno, co můžu dělat. No. 64 se mi podařilo udělat. Ale poulaxa, ale. Přivolal jsi tohle. Schválně, jo. Transmut, vole, plus jedna mana, vole. Určitě, nebo něco takovýho. Ty vole, plus 30 lightning damage, vole. 125 proti... Jo, tak to je míní, vole. Má teda link. Ale nemá tak barevný, jak bych potřeboval. To ještě budeš vybírat, ne? Tak použij chrom. Nemám žádný právě. Nějaký jako chromy. Musím teda říct, že itemy na chrom nezbírám. A samotný chromy jo, ale že jsem teda v žádném rejsu jsem ještě nepoužil reálně, když to myslím nakládat možná v té tříhodinovce, jo. A jinak, nebo možná v nějakým tom, nějakým leči. Ale jinak jsem ještě nepoužil ani chrom, ani fusing, jo. Reálně tady v těch fixerech, jo. Jo, mám, ještě pořád jsem tebe nedo, ještě pořád jsem tebe nedohnal z damage toho Leap Slamu. Mám teďka 98. A to mám pol exu. No, ale mě se ten damage dá strašně malej. Já s tím teda spokojený nejsem, ale další pol exa, ale takhle, ještě mám jeden, ještě mám 4 transmuty, tak ještě můžu exázu. Tentokrát, vole, plus 50, vole, light damage, vole. A jak se přesvědčíme, vole, tak. To je 116, ale ani to nestačí, jo. Po Alexa mi asi není souzená dneska. Jo, hele, helma. S linkem, co potřebuju, pojď. Tak, 115 DPS, no nic moc, ale lepší, o 15 jsem si zvednul. No, já to držím teď na 132. Jsem to mohl aspoň expit, mě tak napadá, ten... Polek sa stroj linkem, tak teď, vole. Když ho neexpil, musím pak nejít, že to? No, jsem plus, plus jedna leechmana. Já vlastně můžu ještě přihazovat augment, vole, třeba můj čistý. Ale mám na single mám 248. Další polek sa, vole. My rychleji dojdou ty transmuty než polek si. Leech kolik máš na single? Leechmana augment, vole. Zase nic, vole. Tak to je dobrý. Až prdel, ne, vole. Takže už jsem, takže jsem dropnul během krátké chvíle 5 polex a ani nevytočila nic, ani co by se blížilo té palice, co nosím teď, vole. Doufám, že mi tady to zdržení nebude mrzet, že když se na konci nepřiblížím, vole, nějaký hranici. Ještě ne, co? Aha, jsem 19, tak to mě nebude mrzet. Ty vole, to je žluťáků. Pryč od vás. Další Black Mitz Whetstone.
Aha, stojím na místě, ale... jsem malem chcípl. Přestal jsem si hlídat manu na chvilku. Zmrde. To se s vámi pak podívám, kolik ten boss tady dává expu. Někde napsaný, kolik se dává expu? Vlastně. Na Viki? Tam tady ne. Je. Teď podle čeho myslíš, že Terex dělal ten svůj ten, ale já jsem kde psal... Jednak to video jsem ještě neviděl, jsem zapomněl se podívat. Za druhé jsem si myslel, že se koukal, že se můžeš podívat, že jo. Dnes se nedíváš na všechny potvory ve hře, ale jenom na těch pár. A tak tady stejně zabíjíš všechno. Mě říkají, že když přeskakuješ třeba pavouky, že za ně míně nebo něco takového. Ne, to ne, ale... Tak on to bere v tý pro tu 12 minutovku, to bral, že jo, jako... Takhle, tak to je možná zajímavý. Jo, no. Že třeba těch zombíků je málo, že za zombíků je málo a že za krabů je hodně a podobně. Tak to, ale zrovna... Tak teda zrovna zabijím zombíky a nezabijím krabe, abych teď pravdu. Čistě proto, že zombíci jsou pomalí a... No třeba v tom, že jo, třeba v Caverns nezabije ty chobotničky, ale radši zabijet kraby, že je za ní dvakrát tolik expu jako za chobotnice. Ale jenom když zabiješ obě fáze, nebo jenom prostě, nebo jenom tu jednu? Nevím. Protože jestli to je za tu druhou fázi, tak to chápu, že za to je dvakrát tolik expu, když... Fakticky zabíjíš dvě potvory, že jo? Ale jako nemám pocit, že by to bylo výhodnější tím pádem. Co to je za afil, ale... Pryč, nějaký summoner. Tak ono hlavně těch chobotniček je většinou dvakrát víc než krabů, že jo? Já si k tomu přiběhnu a snadno jako padnou. To mi zase jako nepřijde, že by to bylo takový jako... Super rozdíl. Krabu fakt zabijím jenom, když mi blokuje cestu. Protože ta jeho první forma je větší a blokuje docela často. No, ale jak se tomu snažím vyhnout už jen, protože ta druhá střílí, že jo. Jako o nějaký, aby se mi tam vyrojili ranžet, to fakt jako nestojím. No. Tyhle, 5 minut, se zase nezlepším. To zase bude na tom stejně jako vždycky, jo. Ach jo. Tak já si myslím, že víš jako, jestli se zlepšíš nebo nezlepšíš už podle toho, s jakým časem jdeš no, jasně, do toho. Když jsem jako za hodinu, tak chápu, že se asi nezlepším. Ježiš, to mi... To nejvíc miluji, když mi dojde lahvička. Zrovna vole v oblasti, kde normálně jsou moby, nejsou žádný. No, takže úplně zajímavý, že i když jsem dal, jednou jsem to dal asi za 4 hodiny rychlejc. A stejně jsem šel do těch sit. A stejně jsem neměl větší level než teď. Takže jsem zase musel projebat někdy později, co nevím. Tak ty to projebáváš, když si to vem, já jsem tyho ztratil půl hodiny. A nejenom, že jsem tě dohnal, ale já jsem tě dokonce předehnal. Čátek jako jsem měl být nějaký, nevím. A nevím přesně kde, no. Fuč, ježiš, jsem... Ty seš strašně dlouho ve městě, jako zbytečně strávíš spoustu času nad gírem.
Který strašně uznávám, rychle měníš, takže se to nevyplatí. Uznávám, že něco strávím ve městě, ale tím nestratím jako půl hodiny. To zase jako, to chápeš, ne? Člověče, já si myslím, že jako 15 minut na tom třeba ve výsledku nabereš. Tak teď. 3-5 damage, co děláš prdel, ale 5 věcí a ani jedno nepřidávala damage. Ne, že by mi na poslední 3 minuty pomohla. Tak to jsem v prdeli, ale. Modrý pack a jsou tady 4. Já jsem taky teď měl takovou přesně. Abych jsem říkal můj poslední modrý pack na tomhle patře. Do sprintu tamhle a dva pavouci a dva lukostřelci. To jsem rozuměl z Gildora, že taky, že to je prostě nějak tak nastavený a že dostává někdy nešťastně. Tyhle. A málem smrtu. To mě asi trošku jako nastralo. Jo, to mi taky se one minute ending, vole, a tady běží prázdná chodba, nikde ani potvora. A Kokoran bude asi smutnější. Jo, nečekaný modrý pek uprostřed. Ty vole. Tak, vole. Ještě jsem se... Právě proto chodím na prostředek, protože u toho bose, tak tam čas od času je i prostě i modrý pek. Já jsem teď malé umřel, jsem se zase v těch dveřích unikl. Ježišmarja, šla mana pro změnu. No a skok a nikdo tam, takže jsem na tom. Hůř než jindy, vole vlh. Kolik máš? 21. A kolik máš 21? 21,3. Tak já mám půlku na 22. Tak ty máš taky tak nějak stejně. Terex doká, hajzl. No ale umřel jsem, ty vole, a mňuloval jsem. Tak si představ, kolik bys jednouhle mohl udělat, kdybys jednou neumřel. Tak já jsem taky jako, i když neumřu, tak já nevím, kolik tam mám, 24 snad? Ne, tvůj nejlepší byl 22. To ani náhodou. Ne. Já si myslím, že jo, furt můžu být měl, já jsem se dělal, že jsem umřel v 17 minutě, ale. To jako jsem přesvědčený, že jsem neměl rozhodně 22, protože minimálně jsem měl 23, to většinou mám. A měl jsem určitě i víc, hned se ti podívám. No se ti klidně podívám. 85,21, 85,22, 85,23, 85,21, 14. Jsi měl jednou 23, jo. 22, 16, 9, 18. Jo, ti říkám, jsi měl jednou 23 výjimečně. Takže 16 minut navíc bys si musel dát aspoň dva levely, ne? Nebo tři.
Já svůj největší úspěch neberu 23. level, ale to, že jsem byl u Bruta. Teda u toho. Jako ti to asi takhle, sedmej Marauder. To já ani nevím, co jsem měl. Devátý duelista. No, sedmej Marauder. To se mi docela jako daří, a když koukám tobě taky, jsi taky vždycky kolem tý desítky. Já jsem většinou jako těch top 15, top 10, tak jako pohybuju se. Dáky, celých skoro 20 těch, co mám na stránku, tak snad jenom jednou tam mám, že jsem nebyl nějaký jako v ranku. Dvakrát, no ještě jednou ve 12. Tak já mám poslední 4, 7, 9, 5, 8. A pak tam mám jeden, kde jsem umřel a level 9. To jsem nezvládal. Hele, tak za... V 10 hodin budeš tady na tu party? Já si podívám, jak to vypadá. Co mám, já si elektroničnou kalendář koukám. Ještě pondělí. No v 10 hodin tady Gildor bude na party. A říkal, že jako bys myšlel. Že bude na party, jo. To je ta 3 hodinová, jak říkal, že na to. Jako, no, my jsme mohli docela hodně, ty party fakt jsou jako špatně obsazený. Nebo jako většinou tam lidi vychcípají, nebo jestli tam vůbec nejdou. Vydrželi fakt ty 3 hodiny. Nebo respektive 2 hodiny, než dojdem do A2 a pak půl kampit na poslední hodinu Sins, tak to je v pohodě. No já to vidím tak, hele, jelikož to je obyčejná party, tak já si myslím, že za tu půl hodiny, když půjdeme jako, tak když musíme jít party styl, jak, jako jsme šli tenkrát ten Ancestral party, s tím, že teďka to bude lehčí. No tu, jak si umře. No tak já jsem umřel na Totem, že jo, takže ty tam teďka nebudu, a na The Sins. Ne, já si pamatuju, jak jsme šli na nějakou obyčejnou party, kde nebylo nic a umřel si, ne. Když chtěl hledat chobotnici, ne? Ne, to byly Ancestral, to byly Totemy. Jsem umřel na to, že mi to desin...